Děkuji, kámo. Ten case měl dát? A já ti ho dám. Čau, vítám tě u dalšího weekly vlogu. Tenhle týden bude trošku jiný než vždycky, protože jsme přijeli po Prakar festivalu a bylo to hodně náročné, takže jdeme na to. Randolfe, vysvětli mi, co to je. To je ASMR brachu. No to chápu, ale... A teď můžeš hrát jakékoliv hry, dělat jakýkoliv content, ale pokud u toho nelížeš mikrofon, tak prostě nebudeš... Chceš mi říct, jako, že prostě oni lížou i tady tohle celou dobu jako. Jo, už tady tyhle už třeba 2 hodiny 20 minut v kuse. Tady tu ukáž, tady tu. Tam mám nejvíc. Musíš mi říct, co to jako má být? Já nevím. A ještě počkej, ještě tu je ta kapelička. Hej, děláš si prdel? Děláš si prdel, kámo, ze mě? Kámo, ale to je na YouTube nerespektuju. To je co jako? Ty ona sedí ve vaně prostě v hot tube a baví se s tebou, vole. Ale tam je jedna. Počkej, ale ona to není. Do prdele. Ale teď... Co bys respektoval víc, kdyby ti někdo řekl, že natáčíš porno, anebo že olizuješ mikrofon na internetu? Prostě si pleská půl kilo vodu, no. Čup, tácek doma, brachu, za jeden dřep. Na to si dám kukinku. Hej, Rendu, prosím tě. Já to nechápu. Každopádně, dneska má Nelča narozky, takže jsem jí byl koupit ještě nějaký dárek a jedem dneska mojim rodičům na večeři, protože z restaurace mají to tak, jak to je. Tak jdeme k ním na večeři, posedíme s nima, počilujem, popřejem jí. Ona si myslí celou dobu, že já nevím, že má narozky celý den. A hraju to na ní takhle fintu, takže uvidíme, jak se bude tvářit. Že ona ví, že tyhle věci zapomínám, ale její nářek jsem teď nezapomněl. A jsem zvědavý, jak se bude tvářit, až jí dám dárek a až jí popřeju a všecko. Že ona si pořád myslí, že jsem zapomněl. Takže půjdeme teďka domů, na čas se chceš ještě někam podívat, tak tam pojedem, potom jdem k našim. A já budu hrát do poslední vteřiny, tomu, že jsem to nevěděl. Takže, let's go! Ahoj, vy gulaši! Ahoj! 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 Ahoj. Tohle pomiluji, když prostě přijdeš domů, oni tě přivítají, když jsi byl 5 minut venku. Hej, vy chcete kokino! Vy chcete kokino! Tohle se dávám bez pobelu, protože je stará už. Dej pac. Druhou. Tak, nahoru. A dolů. Nahoru. A dolů. No jo. Tak pojďte. No pojď. Oletka už je fakt stará, takže musíme vždycky pomalu. Pojď, honem. Dobrý den. Dobrý den, lásko. Ahoj. Jak to jde? To je dobře. Trošku jsem se zdržel, já vím. A děcím dovez. Grejovi nášivky. Pěkné jsou. Moc pěkná. Moc hezké. To tu schovám si na linku, jo? A nemůžeš říct, že dám bordel. Což tu dělám, samozřejmě. Teď jsme se ráno na čo fotili, trošku se nám to rozmazalo. Pojď mi tady sbíráme fotky. Tady všude. Tady jsem na čo dělal vzkaz. To jsem dělal ke snídání, želá si? Jsem koupil nějaké dobrutiny. Jo. A tak, no. A tak, tady máme Vietnamce mezi tím hozeného. A to tu dám, když se trošku rozmazala, ne? No jasné. Není to hrozné. Žabu? Je tam. Odi. Odi. Řekni, kolik je roku. Řekni to. 13. Štěkni. 14. Odi, štěkni. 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 Tak je hodná.
Tak je hodná, ano. Ale kukinu už ti nedám, to jsem ti dal před chvilkou, ty svíňo. Tak jdem, já se převleču a jdem. Jo. Tak jo, tak jdem. Jsi říkal, když jsme byli malé děcka, že když sedíš tady to, že to jako se nesmí, že by tě mohli stavit policajti. To mohli podle mě. Ale jako my jsme tomu věřili jako děcka, že to jako se nesmí s tím. No vlastně jo, naši to taky říkali. Že to říkali, no takhle říkali rodiče všech dětí. Je úterý večer, nebo ještě není večer, je teda 6 hodin, protože se posouval čas, tak už je zima. Je takové to období, kdy ráno vstáváš ve tmě a chodíš domů z práce ve tmě, takže je to úplně větší dojeb, depkoidní počasí a tak. Ale to nám nevadí, protože my nebudeme podléhat panice. Podzimní depresi. Podzimní depresi, ano, správně tak, správně. Nebudeme podléhat podzimní depresi. A proto bych ti chtěl říct několik důležitých věcí. První je ta, že v minulém weekly vlogu si viděl, že jsme byli v Praze. Bych chtěl ještě jednou moc poděkovat, bylo to hardcore. Nevím, jak to ani jinak říct. Ta sobota byla šílená, že? Bylo to super, bylo to super. Počasí vyšlo, lidi byli super, úplně super, bylo prostě. Bylo to fakt paráda, super. Jezdili jsme úplně celý víkend v kuse, poslali jsme tam obrovitánskou volky stěnu, byla prostě sranda. Boží to bylo. Já jsem vždycky strašně rád za tyhle víkendy s celou partou a s ostatníma. Přijeli za náma další drifteři ještě, takže jsme prostě pojezdili s dalšíma a tak. Takže za mě úplně pecka víkend a doufám, že příští rok jich bude spoustu. A bylo to ukončení sezóny úplně jako jo, na jedničku, že? To bylo opět třešnička na dortu, prostě konce sezóny. Hlavně na Prakar Festivalu byly fakt nádherné auta. Bylo to šílené, v minulém weekly vlogu jsi to mohl vidět. Bylo tam spoustu aut z Evropy, bylo to super. Spadla mi moje lampička na to, abych byl nasvícený trochu. Můžu ti ukázat, jak si držím lampičku, abych byl nasvícený, jo? Takhle přesně. Byly tam fajn nádherné auta z Evropy prostě. V Česku se ta scéna posunula úplně do vesmíru, strašně. Už se to začíná řezat auta, prostě házet úplně na zem. Jsou čím dál tím víc odvážnější a odvážnější lidi, takže za mě super. Obrovský big up i Marťasovi Appeltowerovi a Marovi a všem, protože to, co se tam děje, je úplně super. A já už teď můžu prozradit, že na příští rok chystáme s Marťasem drift zase o 5 levelů někde jinde na Prakar Festivalu a já se ho strašně moc těším. Ale teď nás čeká nový týden. V pondělí upřímně, já jsem byl úplně vyplý, úplně. Já jsem šel spát v 10 o půl desáté, což se mi nestalo, tak... Dobře, když jsi byl naposledy o půl desáté na gauči? No, to je fakt. Jako nešel jsem takhle brzo spát, už ani nepamatuju. A spal jsem snad do 8 nebo do půl deváté. A vyspal jsem se, úplně jsem potřeboval načerpat energii, protože ten víkend byl fakt náročný. V pondělí jsme jenom vyklidili dodávku s Hanem. I Han si dal prostě volno, protože jsme byli úplně totálně kaput. A takže jsme vlastně nic nedělali. Jo, přijezli nám v pondělí kluci z Brna. A úplně stáli před garáží. A úplně se rozhodli, jestli mají dovnitř. A nakonec přišli a úplně jsem cenil toho klučinu, úplně jsme se pak zakecali a on normálně přišel k brance, k otevřené a nešel dovnitř, on stál nám před brankou a říkám, kámo, proč stojíš tam, pojď za náma a on tak víš, jak jako prostě jakoby slušně nebudu vám chodit tady, říkám, kámo, pojď ty vole úplně v klidu a úplně jsme se zakecali, úplně fajn kluci, jeho přítelkyně stěhuje do Rožnova a říká, že to budou jezdit častěji, takže nejspíš bude mít něco kutit a tak, takže jsem měl úplně radost, že se někdo takhle stavil na garáž. A opět jsme se prostě zakecali a už tam kutíme úplně, auta vyhledají a vymýšlíme, co jak budeme kutit a tak. Takže mě to úplně potěšilo a to platí samozřejmě u spousty z vás, když budete chtít, stavte se na garáž, je to úplně easy. Vždycky přijďte na Instagramu, jestli se můžete stavit. Býváme tam každý den cca do 5, takže když přijdeš, prostě je otevřená branka, tak se jdeme stav dovnitř, pokecáme, počilujeme. Buď tam bude jenom Han, nebo tam budou i kluci, nebo tam budu i já, záleží prostě jak kdy. Není to úplně easy s mojím časovým vytížením, abych tam byl furt, ale snažím se tam být co nejvíc. Takže asi tak, dneska už jsem klasicky naběh do kanclu, to jsem ti říkal, že kapr se ožral s Randolfem, že? Hopili se a přišel jsem tam v 10, oni ještě spali. No takže jsem je prostě probudil a začali jsme makat, sedili jsme na kanclu, pak jsme chystali nějaké věci. Já jsem klasicky za holkama do tiskárny, jsem vyzvednul věci, pak jsem dělal posty na socials pro klienty. A video jsme vydávali S13, co jsme se Šimanem točili úplně random. Prostě, hej, jdeme natočit S13, tak jo, a jsme prostě počela na benzínku, na vapku, projeli jsme se okolo a z toho vzniklo prostě takové úplně spontánní video.
a to mám nejradši. Takže pokud jsi ho neviděl, klidně můžeš kouknout na mém YouTube. Je to jmenuje Nissan 200 SX S13 Night Cruise. A tak no, takže dneska už dáme chill. Jedeme teďka ještě, protože jsou dušičky, tak jedeme na hřbitovy. Máme takovou tradici s Nelinkou. A potom jdeme ještě k našim, takže určitě něco natočíme. Ozvem se a budeme se hlásit. Takže zatím. Co tu děláš? Doma nesmíš na gauč. Halo. Halo. Ty porušuješ předpisy. Ty porušuješ předpisy. Pojď dolů. Dělej. Dolů. Hej, ty mentale. Co děláš na tom gauču? Co děláš na tom gauču? Takže asi tak, no. U nás doma nesmí na gauč. U mamky může. Pak mám nějaký respekt. No jo. Jinak bych chtěl říct jednu věc. Mí teďka sedí, říká se pán tady, stojí vidět. On tam sedí, ale na kola, na auto. On je stejně postižený jak já. Tam rohle na bazoši a na různých portálech hledá tam kola a věci na džipy. Čo on to není vidět na džipy tady. Ten šedý. Takže to není nemoc jenom nás všech, ale to je nemoc i starších. Koupil jsem si tohle v Lidlu a je to top. Je to top, je to kyslé svině, ale je to dobré. Když máš prodlužky, tak nejde rozmotat ani káble. A tohle potáhneš a vždycky vytáhneš jedný. Jak je to možné? Už máš dělat kyslé věci. Delikatesa. Dobrý den, máme tady středu. A my jsme hlavně vyrazili do Olomouce. Do Olomouce. Máme tady nějaké řešky. Přijede i z Denda Kadet. A stojí tady S14. Ta 13, 14, sakra, 14, je tam. V kombiku, to se moc nevidí. 14 v kombiku se moc nevidí, to je pravda. No, takže my tady jdeme teďka něco řešit. A možná ti natočím aspoň něco málo, uvidím, jestli to půjde. Protože je to přísně tajné. A kdyby jsem ti to řekl, tak bych ti to řekl. Tak, podávám hlášení, my pokračujeme v našem tripu po České republice. Jedeme teďka do Brna. Nakonec jsem ti tam nic nenatáčel, protože se to úplně nehodilo. Ale ty jsi z toho byl taky docela v šoku, Hane, ne? Jednalo se o motorsportový produkt, který teďka tady řešíme s jedníma klukama. No, klukama. Spíš bych řekl vývojařema a totálníma bednama. Myslím si, že to udělá trošičku i revoluci driftu a možná i v motorsportu, protože oni vyvinuli produkt, který ještě nikdo nemá a my ho budeme testovat, takže to bude styl. My jsme teďka viděli nějaké videjka, Zdenda Kadeřábek tam byl s náma, díval se na to taky a byl z toho taky docela v šoku. Takže se strašně těším, až to budeme testovat i my to budeme mít na 92 a věř mi, že si to ještě neviděl. No a my jsme teďka na cestě do Brna, no, tam jedeme taky kvůli něčemu, co ti vlastně nemůžu teďka hned říct a ukázat, což mě trošku sere, ale nejde to. Jedem 46, řídí Haník teďka, protože Mercedesa mám na brzdách. A jinak jste se ptali, kde mám Mercedesa, tak nic s ním není, jenom byly brzdy sjeté a zavěl jsem to na servis a musí se měnit i kotouče, takže to chvilku trvá, takže nebyli skladem. My teda teďka jdeme na naši oblíbenou benzínku, kde si tam okurkový salát, kamo. Jo, strašně si naložím okurkový salát a něco dobrého k tomu. No a potom jedeme do Brna, tam vezeme v tuhle chvíli kardan, protože to je poslední díl naší skládačky. A až bude kardan, tak už se to bude zajíždět, testovat, jestli všechno funguje. A jestli z toho nic neteče.
A pomalu a jistě to budeme chystat k tomu, že o tom vydáme první video, ale ještě nevím, kdy to bude. Nedokážu ti říct žádný termín, nedokážu ti říct vůbec nic, takže teď jsem ti tady líknul několik věcí a na obě z nich se máš rozhodně co těšit. Protože bude úplně banger. A už se nám blíží naše benzínka. Oh yeah. Na tenhle natáčím úplně všechny intra do videí a vždycky tady zastavujeme, když jdem na Vyškov, vždycky když jdem na Prahu a všude. Takže tak, mají tady jídelnu a my se dojdeme teďka najíst, protože máme co? Hlad! Necháme to tady na krále, jo? Jo. Na krále Artuše. Krále benzínek. Krále benzínek. Jsi ty možno tak. Jo. Benzínkový stokár. Zatím nemám čím. No tak teď jsi teďka garážový stokár. Jinak jak říkám, mrzí mě, že ti to nemůžu všecko líknout, ale jsou to projekty, které plánujeme už dlouho, chystáme je dlouho a chystáme je tak dlouho proto, protože to fakt bude stát za to. Takže jsem ti aspoň trošičku nakousl něco, že se máš na co těšit. Tak pěkně jak ve školní dálně. No. To je sírový špis, já jsem myslím, že měl. Jo, čistě sír, jo. Myslím, že jenom čistě sír, no. A ty brambory jsou moc dobré tam, ty. Jo? Mhm, co mu těpal okno. Pardon. Tak, no to záběru, ale. Ne, a teď. Teď tam byl, napiš do YouTube něco. Počkej, že tam záběry. Já bych to smazal, ten vyklil vlogu, ne? No je tam! Kámo, bys to smazal, myslím, že by tě Lukáš třeba upálil, ty vole. Já myslím, že tam by tě ukolil. No a už jsem prostě tady vydal. Kdyby je na aut. Zrubu! Mě tě rozkopal, vole! Co je? Jo, napiš něco. Dělej, kapr, vole. Ale... Dělej, já jsem stavěl na kousku sotku. Co na kousku tak trošku nejde. Co tam chceš napsat? Ne. Napiš třeba DJ Lucky Boy. Dobre, skvěle, počkej. D? No, ty vole. To tam je. Tak, máme tady večer. Já jsem pořád úplně rozjebaný z té Prahy brutálně. Jsem unavený jak nevím po čem. Tak chillu dneska večer. Už je teda podle mě půlnoc. Ale ještě ležím a dělám si radost. Protože jsem dostal kód na novou Forzu, která zítra vychází jakoby exkluzivně pro pár lidí jako v Česku, kteří dostali kód a pozdři vychází úplně online pro všechny. A zítra nás čeká natáčení a streamování nové Forzy. Takže se těším, až si ji zahraju, už se mi to instaluje na televizi. A jestli mi bude furt takhle debilně, tak se tady zabobuchám upřímně do deky a budu hrát Forzu. Potřebuji se trošku dostat z té únavy, kterou mám. Každopádně, yeah! Let's go, je to tam. Stahuje se Forza. Oficiálně vychází pozítří a my ji teda stahujeme už teď. Takže si dáme určitě do výkly něco. Zítra z natáčení a zítra budeme vydávat taky video. Takže pokud ti to bude zajímat, určitě už na mém YouTube najdeš video z Forzy. Takže já to nechám instalovat, protože tam to strašně moc, těch giga. Myslím, že už mi to bylo 140 giga, nevím, takového. A my jdeme spát. Takže dobrou noc. What up, máme tady další den. Dneska budeme natáčet video o Forze 5. Ještě jsem si ji na schvál nepouštěl. Vydržel jsem to, bylo to těžké, ale nepustil jsem si ji. A chtěl jsem, aby ty pocity byly úplně první přímo v tom videu. Takže Jiřík si tady nachystal už studio, má tady monitor. Má tady foťák s ruským starým objektivem, na který natáčíme. Ten objektiv je brutálně starý a má úplně skvělý obraz. Čau, Renďo. Ahoj. Teprve teď měješ zuby, jo? Jsi teď stával? Já bych chtěl být streamer. Život streamera. Život, že? Kolik je? 12 hodin? Půl jedné? A kolik se neměl být? To už se nebude zmiňovat. Renďo, dáš se mnou večer ten stream z Forzy?
Můžeš klidně i teďka si se mnou zahrát. Jakože já to nemusím být klidně sám. Hlavně kluci mi poslali tu nejvyšší verzi Forzy. Že já jsem to dával na Insta Stories a někteří nechápali, jakože jsme to sehnali dřív. Dostane package, co mají, jo, ještě jenom dva v Česku. Dva v republice, pri Agrealus a já to jeden dostanem. Nějakou zásilku, kterou prostě jsou jen dvě v republice. Mm-hmm. Tak na to jsem mega zvědavý. Kdyby to někoho zajímalo, tak jedeme to přes Elgato a přes OBSko. A ještě přes čínskou kepčekardu jedem přes AliExpressu tohle. Fakt? Jo, za 200 z AliExpressu. A jak funguje? No? Jak funguje? Na slovničko akorát. A ještě starý ruský objektiv. Ten objektiv jsem koupil k takovému tomu točícímu foťáku starému. Canon 600D. A ne, to nebyl 600D. Jo? Přísahám. A je to úplně fakt mega old school, ale má to tak dokonalý obraz, to sklo, že to je úplně boží. Jinak jsem teďka ukořistil, já sbírám tyhle krabičky od Monstru, mám i tam už a tam. A sbírám tyhle krabičky, jsem od kluku dostal tuhle, Mango Flower. Ta u nás v Česku ještě není na prodej, na Slovensku už tuším je. A potom Jul, ten vyšel teďka čerstvě, to je zázvorový Monster. Za mě úplná pecka. Já ho piju skoro furt, mám ho i tady. Rozpitý, nachystaný. Takže, asi jdem na to, ne? Jirik to tu celé nasvítil, nabombil. Kámo, to je hrozně nepříjemné to světlo. Proberte se aspoň. No, ne, po ránu. Jakém ránu, kámo? Já jsem zhruba od 7 od rána. No, já jsem šel spát třeba jako 2 hodiny předtím, než jsi si stával, to chápeš. No, to chápu. No. Jsem byl na noční šichtě. Fáral jsou moc. Ještě ti ukážu, než se do toho vrhnem. Mám ještě tenhle Monster ovladač. A možná budeme mít ten Forza ovladač k 5C. On je plusfitný. Má tady takový motor, který je vidět a je celý jako posprejovaný. Je, benga. Sorry. A já jsem tenhle dostal přímo od kluku z Monstru. Takže mám takový ze skinem Monster Energy. Mám ještě takové casey. Já jsem se bavil s klukama, že by se možná o ně udělali soutěž další, protože už jsem jednu dělal. Yes, sir. Tenhle case na ovladač. Jestli chceš soutěž o něho, tak piš do komentáře pod tohle video. A nebo my vlastně, víš co, uděláme to jinak. Napiš mi do komentářů pod tohle video, proč bych ti ten case měl dát. A já ti ho dám. Jak se ti cítíš jako streamer? Pohoda, nevyspaný, vole, a většině unavený a bolí mě prdel a přibírám. Bolí ti prdel? Z čeho tě bolí prdel? Z to židle. No je skvělá. Nic, furt sedíš, kamo. Je to unavující. A jak se jinak daří? Super. Už máš nějaké suby? Máme suby, akorát nemáme pro ně nic special ještě. Ještě ne? A kolik máš subu teď? 14, myslím, nebo 16. 14 sabů? A k čemu jsou saby, abys to vysvětlil, když čekáme ještě na Jiříka? Který ti krade věci z kancle. Ano, vlastně to je taková ta měsíční podpora, že každý měsíc ti od něho přijde jakoby stovka. Jo, a ty jim tvoříš nějaký content jako navíc. Oni mě podporují, tak si platíš televizi doma? To je co toho autučka, ty vole? Taká pixla? To je to, ten smartbox, to ti říká, kolik je stupňů jak doma svátky. Jo, jsem viděl. To potřebuješ, že na mě. Tak konečně máš aspoň nějakého kamoše. Jo, mám tam Hubert, včera byl Hubert. Myslíš, že to smaší těma rádou, no, takže to funguje tak, že vlastně každý měsíc jim odchází platba, dokud to jako nezruší, nebo to musí potvrdit teda. Aha. A je to jakoby ta podpora, tak jak ty platíš televizi, tak oni platí mě třeba. Jo. Ale je to tak, že nevýhodné, ale je to tak malé procento, co mi jde z té stovky, které oni platí, že to je směšné. Jako. Mm-hmm. Takže lepší jako asi takhle donate, když někdo pošle tu podporu, ale... No takže, už jsme to několikrát říkali. Pokud chceš, tady je Randy v Twitch. Tak bych ho tady. Tak já ho dám tady. Ne, tady. Tak ty ho dáš tady? A já ho dám tady. A pokud chceš, můžeš mu dát klidně sub, nebo mu můžeš poslat nějaký donate třeba na ASMR. A víš, co je nejlepší, že já mu nemusím dát žádný donate ani sub, já mu otevřu dveře, do se na něj podívat, jak se tím je, dám mu kilečko do ruky. A ty jsi říkal, že dneska řval hrozně, ne? Jo, v noci řval, rádi fotbal, hulákám jednu ráno na celý barák, vole. Tak to nejde, já mám sluchátka, víš, jak to, ne to.
A to bylo super, jsme drtili, jak jsme je. Jo? Já jsme hráli jako fotbal za autama, jako normální fotbal. Jo, takový ten, jo, Hector to hraje hodně. Máš auto a nemá hraje. Jo, jo, jo. On to hraje hodně, no. Tak dáme s Hectorem potom stream. Tak já to domluvím. Já to zní normálně. Tak jdem na to? Už to funguje. Jedno fakt jsem kradl Elgato na konkurentu. Tak, krom toho, že jsme dostali kód k Forze o den dřív, tak mi došel balíček z Xboxu. Ty balíčky mají být v Česku jenom dva. Jeden mám já a jeden dostal Agrealus. Takže jsem zvědavý, co tam je. Kluci mi to neřekli a řekli mi jenom, že to bude pecka. Já nevím, já si myslím, že tam bude jakoby celá taková ta krabička ohledně... Ohledně Forzy? Jo, jdeš ten už. Ještě, že máme toho kapra. On má nůž u sebe. No, tak to je jiná, že? Budu kouřet, jak se jede. Hej, já doufám, že tam je ten ovladačka. No. Kdyby ti poslal i Xbox s tím skinem, tak by to bylo husté. No, Xbox by měl přijít, ne? No měl, ale... Podle mě ty barvy. Ajajaj! Ty barvy přímo, to je ono, jak má vypadat všechno. To si děláš prdel. Ne. Tak to běž. Tak to běž dovážit. Tak to je cool. Tak to je hodně strop, kámo. Tady je klíč. Ne. Kde to je? To je nějaká... To je na magnet, podle mě. To je tady mince. To máš na ruku možná. Víš, když si to z toho sundáš, že máš na ruku. Tak to je styl. Kluci, říkáš, že z toho budu mít radost? Na klíč, tam někde je klíč, kde je ta krabice? Co? Ohoho! Takhle to vypadá. Mě hlavně baví ty barvy, kam. Co bude vevnitř? Nevím. Já strašně doufám, že tam je ten ovladač, kam. Normálně by tam měl být alkohol, ale... Yes! Kamo! Oh shit! Tak, je tam ten ovladač. Yes! Počkej, tohle je SPZ-ka? Jo, na americkou velikost. Ne. To si dáš za auto. Styl. Kámo, tak to je. Já vím, za jaké auto si to potom asi dáš. Počkej, co je tady? Na PS-ku to sedne, ne? Co máme tady? Možná kody. To je takový ten univerzální klíč, kámo, v designu těch umělců Forzy. Nice, měli toto vůbec rozbalovat, kámo. Pozor, vypadává ti ta karta, ne? To není karta, to je... Teda, jako... Tak, jo, vypadá, je to vypadá. Jo, gamepad. Nice. Jak se tomu říká, ninja karta, ne? Jo, to je ta karta na všechno, ne? A je to vlastně z jedné strany v designu Forzy Horizon 5 a z druhé strany Game Pass. Nice. Tak to je slovo, tak to věc. Jako to jsem nečekal, upřímně tohle jsem nečekal. Tak, dáme si to zpátky. Tak. Hlavně tyhle věci jsou... No, ten packaging je banger. To je hrobné. To je cool. Tak, to si dáme sem, zpátky. Hlavně, kámo, jsou dvě v republice, chápeš? To je úplný úlet. Jak vytáhnem tohle? Takhle. Kámo, chápeš, že to je... Hej, kam, kolik tam je věcí v tom? Tady je SPZ-ka. To je cool. Kamu chápeš, že to je jakoby přímo s mojím jménem? Mm. To je styl. To je styl. Udělali chybu, ale... Lucky boy? Boy! Tak to je styl. Mm-hmm. No, tím nekončíme. Zase ze spodu je ten design. Co je od nějakého toho umělce. Kámo, ten ovladač, na ten se těším úplně nejvíc. Co máme tady? Je to všichni úplně jak malý, že? To máš asi držáček. Delos Mounting. Jo, to je držáček. Oh yeah. Kámo, tak to je krutá. Jako tak tohle, tohle udělalo radost jako už dlouho nic. To je fakt styl, to je fakt styl. Já to zase vrátím všecko zpátky. Budem si to po částech vytahovat. Jak je to všecko vyladěné, kámo, to je úplně hrot.
ty s tím ovladačem nebudeš hrát, kamole. Budu. Fakt? Jo. Jsi až prdel. Je škoda, že to nepřišlo před videem, že bys to video už hrál s tím. No, no to... Svíčka? Jo, já asi vím. Protože v Mexiku hrotí ten svátek těch zesnulých, že jo? Mm-hmm. Myslíš, že to je? Kamal voní dobře. Mm-hmm. A oni právě dávají takové svíčky. Husté. No a teďka to nejpodstatnější z celého balíčku. To je ročně děláno v New Yorku. Ne? Teď to nejpodstatnější. Ten kurýr ani nevěděl, co to je, ty vole. Tak to je cool. Kámo, ten ovladač je největší banger ever. Tam vidíš aj ty vibratory, no? To se mi právě strašně líbí, že oni to jakoby prezentujou. To aspoň, když se Lukáš naštve, tak uvidí, co rozbíjí. Tohle je kámo jakoby z volantu, víš co? Tady je háčko. Co to má ty perforovanou? Jo. Hosta. To je jak z volantu. Tady je háčko takové, mě baví, jak je to barevné všecko. Zkus zapnout. Yes. Nice. Hosta by bylo, kdyby ten celý ovládač byl ještě podsvícený, že? Kámo, tak to by byl top. To je ten, co jsme s ním hráli teďka. Tady to všechno. Mně přijde takový vyznafitovaný. Možná je to i o těch materiálech, víš? Mhm. Když si pojď ze zadu, takhle. Oni mají jakoby stejný úhel, ale to ti dělá prostě tak, jo, že jo, asi jo, no. Asi jo. Tady můžeš vidět vlastně to, co ti vybrá tím volant. Připoj se s tím. Mě strašně baví, jak je to posprejované. Strašně mi to baví. A hlavně mi baví, že to je cik-cak, kam. To je top. Mě strašně baví, kamo, ty průhledné věci. Strašně. To je top. Každý schom zpátky. Jako tak ten kanistr je jako velký banger. To je velký banger. A z druhé strany toho barelu něco? Ne, tady je. Ale tam je udělané, aby si to mohl zavěsit. Tak to bych, kamo, zavěsil klidně. No tak to rozhodně pověsíme, kamo. Tam. To je top. Tam až pojet taky na tom. Prostě místě. Úplně do každého detailu. Já bych, bych dal na jednu stranu buď Monster logo a na druhou stranu kanister, víš, jako tut. Asi je to napevno, ne? Neníč to, Lukáš. Neníč to. Co nejde silou, půjde ještě větší. Hlavně je všecko úplně do detailu udělané. Tady je plíšek takový. Ještě tady tenhle medailonek. Víš, jak to vidět? No jako je jiný. Jako tohle úplně dnes tého vychytané. To? Tady. Tu. Jo, to. Barevné, to je. Yes! Yes. To je top. Počkej, vyjedím na to. To je cool, kámo. To je top, jo. To je top. Jak to rotuje, jak to vidíš. No, tak tohle mě opravdu překvapilo. To si je to šokující. To si opravdu nečekal. No tak to jsem nečekal, kámo. A počkat, co je to? To je jenom tak? To je, tady byl ten klíč. Jo, to je jako malý tam? Tady je vlastně ten klíč jenom daný. Ten asi nechám v tom, dám ho možná tady na toho přidělám. Je to boží. Jako nic by mi asi neudělal větší radost než kanistr, tyjo. A ještě takový ten klasický oldschoolový. No tak dneska budem tím pádem streamovat, kámo, s novým ovladačem. Festku. Tohle je boží. To musím zavolat klukům do Xboxu, že tohle fakt zabili. Hlavně, ještě jednou jsem, já už jsem to říkal, tenhle balíček dostali jenom dva lidi v republice. Jeden jsem dostal já a jeden dostal Agraus. Takže si toho strašně moc cením, že kluci vybrali zrovna mě a poslali mi tuhle věc. Top. Každopádně my jsme teďka dotočili první video s Forzou. Jiří už to stříhá, budeme to vydávat na YouTube. A pokud chceš, v popisku tohohle weekly vlogu to video najdeš a najdeš tam i odkaz na livestream, který jsme dělali dneska, což je vlastně středa, je dneska středa? Čtvrtek. Čtvrtek, takže dneska jsme streamovali ještě Forzu, celý záznam uvidíš zase v popisku tohohle videa a... Dívej se. Je to prostě jeden nejede. Aha.
To je kruté. O 2 hodiny později, jako už jsem to dělal před 10 minut. Tím, jak je to nabarvené, tak to vypadá fakt cool. On se dá mimochodem ten ovladač se dá koupit a není jako nějak extrémně drahý a vypadá skvěle. Já se trošku bojím, tam jsou baterky určitě. Já se trošku bojím té bílé barvy akorát. Já si myslím, že to je celá baterka tam. Myslíš? Já si myslím, že tam jsou baterky, ne? Ne, jsou baterky. Jo, tam jsou baterky. Nemusíš se bavit bílé barvy, já mám tež bílé ovladače. A v klidu? Ne. Proto ti říkám, že bych ho měl tam kamo schovaný vystavený. Asi budu s ním hrát svátečně. Asi s ním budu hrát svátečně. Já ti ho budu půjčovat kamo. Tohle já nezvládám, vole, fakt. Na tohle já nemám, Lukáši. A dost. Na tohle já nemám, ale já mám boty zase. Mizím. Navrý peníze, ať mám večer s tím mizím. Je to strašně příjemné do ruky, no. Ty věci ještě příjemné do ruky. Asi nejako. Nice. Mám ho schovat zpátky, nebo s ním budu jezdit? Já bych s ním dneska jezdil. Jo? 275, brašku. Bylo? 251. Tak to máme. Yes, no. Tak a teď další a jdeme. Co mám volno, potřebuji FDL. Dneska se pracuje. Ano, já už mám po pracovní době, kdyby si někdo myslel, že jo? A já teprve to pracuji půjdu. Dneska jdu na noční vrcho. Tam si jak hodnotí novou Forzu ty? A je to banger, kamo. Ty auta hlavně jsou úplně nesmysl. A jsou tam bavorák. To je top. A je tam Emerko. A Polšáky. My už máme jedno Porsche teďka navíc. Máme dvě, já jsem vyhrál. Dvě? Já jsem vyhrál. Kdyby to tak bylo i v reálném životě, že? Koukal, že bys si zatočil kolem štěstí. Kdyby si tak jedno za měsíc zašel třeba na úřad, kamo, zatočil. Jo, tady ho máme. 990 z roku 95. Oxido, kamo. To je styl. Typicky polsku. To je styl. Mezitím Jiřík tady stříhá video z Forzy. Mezitím Kapr tady dokončuje na mém stole weekly vlog. Já už pracujem, bo tam na další vykřičení. Dej, já si tam vykřičení. Randolph dělá úplně ho. Ale já chci zkusit. Já chci pípat ty zprosté slovo, mě už to nebaví. Tak je roznechej. Hej, to je drift? Nebo co to je? Musíš mu domluvit. Musíš dělat práci. Co je za to? Co děláš, lásko? Chystám vám zbytek cekané, aby se to snědlo na kanco. Já vím, kdo by si dal. Na stream, dneska stream. Já vím, kdo by si dal. Kdo by si dal. Kdo by si dal sekanou. To kurek, to ne. Ne. No za chvíličku jdeme streamovat. Tak mě oče nám udělal ještě véču. Dopím čaj. A jdeme se na to vrhnout. Co si o tom myslíte, holky? Jde to pohodě. Jím to s ním po cestě. Jenom bych chtěl říct... Nesu jídlo. Jenom bych chtěl říct, že máme parkování na 7 aut. A je tady úplně plno. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 aut. Takhle to vypadá u nás na dvoře, jo? Top. Já se zblázním. No mě neděkuj, ne? Jo. Aha. Dobře, no. Ne, dělám si prdel. No, to se rád. Nedáš žádný věk. Máte nachystané? Jo, kluci hrajou, tam už se řeší, všichni jsme tady nějak ready. Co ty okna? Co ten kabel tady? Co ty dveře? V klidu. Tady to jsme blbě uřízli, víš, že to není úplně do kraje. Aha. Ale tady, dívej se a prostě, už se můžu jít sprchovat třeba ve dvě ráno. Aha. To je top. Tak, my jsme právě teď dostreamovali. Jiřík tady křičel, proto se směje. Každopádně strašně moc chci všem poděkovat, protože
na streamu bylo v píku 1600 lidí nebo něco takového. 1600 něco, že? 1630. A zhlédnutí je tam 23 920 za jakou dobu? Za dvě hodiny? A hlavně dělej celková sledování, jak je to rozbité. Když se podíváš. To je masakr. Já vám to ukážu, ty stats z blízky. A to ještě nejsou úplné, no. To za dva dny budou. Hej, to je morda. Fakt bych chtěl strašně moc poděkovat, protože tohle je fakt kruté. Tohle je fakt kruté. A my tady vidíte, jak to vydělává 250 na korunu. Hlavně jsem říkal, že ze streamu všechny peníze vždycky schovávám a použiju na nějakou dobrou věc, takže i těch 270 na korun, co dneska přišlo, tak se schovávají a budou se používat na nějakou dobrou věc. Já tam teďka našetřených dost peněz, které šetřím a bude používat část na výsadbu stromu, co jsme se bavili s Katrem a s Koudym. Ale funguje to skvěle, ta nová Forza je krutá, ten nový ovladač je úplně boží. Všichni se ho tady extrémně pochvalovali na streamu. Teď ho Randolph zabaví. A teď mi ho Randolph sebere, ne, já mu dám ten monster, kámo. A mi ho ještě oťapka. Ale super, já jsem strašně rád, že vás to tak baví, že to tak funguje. My to jdeme teďka pobalit a Randolph jde ještě streamovat u sebe na Twitchi. A já už jdu spát. Každopádně weekly vlog vyšel až teď, protože se to nějak zasekalo. Podle mě to kvůli toho streamu, no. Je 22.37, ale už je online. Takže se omlouváme, ale prostě se to stalo. Takže tak. Dobrý den. Dobré odpoledne. Máme tady pátek. Já jsem pořád v chill modu ještě dost. Ale volali mi kluci, ať dojdu na oběd. Tak. Jsem na cestě na oběd. Že mi dovezli to, co jsem chtěl. A kapr to asi není? Pohodě, no. Ale to moje parkovací místa, všichni stojí tady v řadě. Ma jebne. Ahoj. Dár. Máš ty blok. Jdu. Je, Haník tu je taky? Jo. Zdár. Dár. Proč stojíte tak pod mě? Tak, my tady teďkom řešíme Renaultovo pěkné ráno, co měl. Ať to ukáže. Ahoj, jsem nula, děkuji Lukáši, že za mě streamuješ, že jsi všechno udělal. Děkuji taky asi za všechno, díky. Jdeme koupil oběd. Jo. O, děkuji. Jo, vysím peníze někomu. Ne, vysím. Jak to? Tak. To máš za ten večer. Jo, on tam sedí jak ten. Hej, a Godfather, vole. To už mi říkáš, že jsem jak ty. Co? Jsem zapomněl poslal fotku na schválení. Spodajte ruku. Takže to jsou ti influenceři. Já to musím jít vyfotit. No každopádně... tak. Jsi nemocný. Každopádně dorazil Han. Do p***e, ale jen. Každopádně dorazil Han a jdem dělat nákupy. Hane, tak co potřebujeme? Motorový systém. Jaký? Motorový. Musíte jak holky, ale v shopping parku. Ani to, co nepotřebuješ. Olejová soustava. Chladič. Mě baví, jak to má rysšob rozdělené podle obrázku, že se to strašně rychle orientuješ. Mm-hmm. Fitinky. Zas další fitinky, kámo. Mm-hmm. Máme jich málo, že? Mm-hmm. No, kámo, hej, reálně, kolik jsme objednali fitinek už. No hodně, no. A to jsou hard? Jakože se s těma nedá hýbat, že prostě máš úhel 180 a už tím nepohneš? Nepohneš, no. Aha. Reduce. Je to tak, že tam jsou ty obrázky, ale i ty filtry jsou takhle super. Tak, M14x1,5. Mka, no. Tak. Samec, AN6, AN8, AN4. Mhm. Tak, my máme vybráno, máme tam spoustu fitinek, tady jsou navařovací fitinky. Potom různé spojky, Y-ka, hliníková spojka. Fitinky, hadice, Racis totiž dělá, Race Shop dělá přímo svoji značku Racis a má svoje hliníkové, a má svoje gumové hadice, takže pokud chceš klidně zkontroluj, protože jsou i za super peníze a hlavně přes můj slevový kód, který máš teďka napsaný ve videu, tak na veškeré produkty Racis je tuším 10% sleva a na všechny ostatní je 5 nebo 7 plus pošta zdarma samozřejmě. Takže tady v košíku potom ve slevových kódech zadáš souhrada 09 a automaticky ti skočí sleva a pošta zdarma. Takže neobjednávat. Mám teďka call s Xboxem přes Teams.
A tohle to vlastně byly jediný designy, které byly takový ucelenější, že se daly na něco použít, zbytek de facto byly nějaký... Prostě vypadalo, jak tam je koláže grafik, který by se stejně nedali nějak nastříhat. Jo, ten, jako ten medvěd fakt vypadá jako relativně slušně aspoň. A nic jiného tam už nemáme teda, jo? To už byl jenom hieroglyfy. No právě no, a já se ještě podívám, ono tam ještě nevím, něco bylo, ale... No zkus ukázat ty hieroglyfy ještě, koukujem na to. Akorát my už máme toho medvěda schválený, no, takže bych do toho úplně nehrabal, neb nám to zase budou 10 dní schvalovat. Dobře. Dobře, jak říkáš? Chápu, že to prostě úplně není to asi to, co jsme chtěli, ale prostě nechci absolvovat druhý schvalovací chápu. Kolečko, jo? V tom případě sdělím monitor zpátky, jestli vidíte. Já jo. Tohle bych dal pryč, já bych chtěl jakoby sítě modrou, ne? No, nebo bych to dal těma flekama, že prostě vypadá prostě, nevím, zvláštně. No tohle tam ale jakoby... Jenom k těm flekům, jo, jako ty fleky, to je v podstatě jenom, nemusíme se jako ničím jako omezovat, to jsou vlastně fleky z barvy, vlastně jakoby z Forzy a vy si to tam prostě můžete nasetupovat, jak chcete, jo, nemá to žádný, jakoby, jako pravidla, když to řeknu blbě. Já bych a co to tady z té Forzy, no, ty fleky protáhnout do té kapoty až tak na tu, jo. Až tak no, na ten to bude sem takhle a tak k tomu. No. Tak, ale ať ty fleky, Luky, ať jsou... Protože tady jsou jakoby průsvitné a tady jsou plné, vidíš? Ty plné jsou lepší. Rozhodně. Dobře. Jo, plus jedno zrcátko růžové, jedno modré, to bude top. A střechu teda. A střechu ještě nějak do... doladit těma flekama. No, dotáhnout tím, to co tam zbývá, tam jsou ty chlupy. Jo, no, to by možná dal na tu střechu tady, ty chlupy. No, co tam bylo. Já nevím, jak to vypadalo. Já bych to nedával, protože když se pak na to podíváš ze zhora, budeš tam i ty cákance, tak to tam bude vypadat podle mě hrozně divně. Jako takový útržkový to bude, nemyslíš? A co kdybychom na střechu dali jenom tu pětku? Z té Forzy Horizon, jakože pětku? Takhle? Mm-hmm. A k tomu ty fleky? Asi by to taky šlo, jako to není žádný problém. Jenom uvažuje si tu modrou, nedat jakoby v odstínu jedné tady z těch. Ať to není prostě jakoby úplně jiná modra. Zase máš ten ovladač a všechno v té... Já vím, no, že to je právě dojeb. Tak ono těch modrech asi i na té grafice bude docela dost, tak ono je to asi ve výsledku úplně jedno. No, tak tím pádem asi bych to akorát dal, ať to je jako napojené. A tady ať se to neprolíná, to se mi nelíbí, ale ať je to jako prostě vyloženě modrá, ostrý, růžová, modrá zase. A na té druhé straně, která teďko není vidět, tak kam z kapoty nic nepůjde, tam necháme jenom logo, nebo tam se flákne nějaký flexem tam jenom. Hej, já bych to navedl asi, že to půjde sem, tady. A tady bych udělal prostě nějaký flek, který bude znavazovat tam. Víš, tady. Dobře. Tak bych to udělal. Tady bych dal to Forza Horizon 5. Tady bych klidně zajebal 0,5 nebo 5. To by mohlo vypadat dobře. A to by bylo asi všecko. To křídlo je takové vysoké karbonové, na něho dáme tu samolepku, jak si ukazoval. A tady dozadu nad výfuk, to pak si udělám já, tak vyřežu jenom chili papričky. A jakože k výfuku, že to jako pálí. Jo. Super. A Forza Horizon bych dal tady a tady. A nebo tady bych dal Xbox a tady Forza Horizon. Místo tady toho. Můžem. A zase, aby to nebylo přeplácený těma logama. To se tak dělá, ale Pavle. Jo, dobře, mlčím. Dal bych to sem a sem. A pod křídlo ze spodu bych dal ten font Mexico, jako je ve Forze. Ale ze spodu křídla, takže to vlastně bude vidět... jenom na určitých fotkách. Co to říkáš, to co jsme teď probírali? Popíš, to bys řekl kapr, že? Ne, já to zabluduju každopádně, aby to ještě nikdo nevěděl. Kámo, mi se to třeba jako nelíbí vůbec, ale vím, že jak to bude na tom autě, tak to bude strašně cool. No, na život to bude vypadat jinak, no. Chápeš, tady nejde vidět ohyby, nejde vidět křivky, nejde vidět nic. To máš prostě na tom prasknuté, jakoby. Ale jak to bude na tom, tak to bude cool. Těším se na to. Je to halus vůbec, že něco takového realizujeme hlavně. To je kámo kruté, že tady Peťa z vesnice. A bude dělat taký projekt. No, já chilluju teďka u Randolfa. A
Vymyslel jsem tady takový challenge. Platím Randolfovi, že tady můžu být u něho. A vymyslel jsem takový challenge, že jsem poslal donate a kdo dneska pošle větší donate, tak si může na shopu vybrat cokoliv chce. A zatím to nikdo nehecl ještě, že? Zatím to nikdo nehecl, ale jenom jsem chtěl říct, že vlastně ty jsi zaplatil pro nájem gauče dneska. Mého gauče? Tvojeho gauče. Tak kamo, hej počkej, reálně tohle je gauč, který jsme si koupili první s Nelčou, kamo. Ty nám ho ukradl. No jenom to řekni, že se s tebou musíme dělit o věci, protože vole chodí s Nelčou. Ty to víš? Já to vím. To Porsche na volnoběh má 15. Ne, samozřejmě, když si dělá srandu, nic takového se neděje. Holky a jídlo se nepůjčuje. Auta. Auta půjčíš, kámo. Půjčíš, já ti tež půjčil bavko, víš jak. To je takové, že ale holku bych nepůjčil. Kámo, jediný moment, kdy jsem řídil tvoje bavko, bylo, když jsem tě na Vyškově zbudil totálně namrdaného a nebyl jsi schopný vole ani vylez ze zadu. Tak jsem musel nastartovat a jet s tím asi 20 metrů. Ano, to je pravda, Vyškov si všichni pamatuje. A ty jsi podle mě ani nevěděl, co se děje, kámo, že někam jedem. Ne. Nějaký donate? 101 bitů jsme dostali, děkuji moc kamaráde, děkuji moc. Hej, to mi neříkej, že se nikdo nehecne, kámo, na ten donate. Dokdy to platíš tím donatem? Dáme to jenom dneska? Dneska ne? Jenom, jenom dneska. Jenom dneska. Tak jako kamo za 20 minut končíme, no? Víš jak? Tak stejně už nikdo nepřijde. Stejně už nikdo nepřijde. Máme z toho 180 lidí. To musí někdo hecnout. Poslal bych vám musím jít do bankomatu a dát tam peníze. Nepočká to do zítra? Ne, to platí jenom dneska ta saska. Já volám do proveniente prý kvůli tomu, že neposlouchám Orta, mi teď nepůjčí, ale když za hodinu zaspívám jim mešitu, že mi na ten donate půjčí. Jako až do konce streamu, nebo teď? Konec streamu bude za 20 minut, kamaráde. Takže do 8. Dáme to do 8. Tak, můj challenge právě teď někdo pokořil. Poslal 1001 korun. Dejte mu potlesk, lidi, dejte mu tam srdíčka. Hej, a počkej, mě si tak nehypoval. No tak, bracho, já vím, že ty to se mi jak vymlatíš, ty lové zase. Co? To bude tam obídek, kdo to poslal? To bude tam, tady Believe Junk. Believe Junk, gratuluju, kámo. Pošli akorát Randolfovi, prosím tě, adresu na Instagram. Napiš mi to na Instagramu, prosím. Ty mu to neříkej tam, ale to řeknu tady. No však jo? Jo. A vyber tam mikču, jakou chceš, velikost a pošli nám to. Barec, slyšel jsem mikču. Oh shit! Tam si děláte prdele. Strip dal 1500 korun. Jsem se ho naboural. Zdarel, slyšel jsem mikču jednu s sebou, prosím. A kamo, tak děkuju fest, no. Cože? Takže... What the fuck? Fakt to poslal někdo 1500, kamo? Yes. Ještě není konec, proč to Lukáš vylašuje. Oh shit! Prý, čum, já tady najedu do toho stromu a on, ty vole, jsem naboural do stromu. A já mu tady celou dobu ovládám druhým ovladačem tu hru. Hej, fakt tam někdo poslal 1500, kámo. Někdo poslal 1500. Tak to je kruté. To je kruté. Hej, kámo, ale nevím, jak, já ti do toho nechci kecat samozřejmě, Renďo. No, ale... počkej. Každopádně, kámo... Teď to chci říct. Belivčank, napiš mi prosím tě... A pošlem mu triko, ne? Napiš mi prosím tě na Instagram stejně. A nenechám to jenom takhle, víš co. Takže to prostě ti děkuju, poslal si fest, víš jak. De facto mu poslal 18. Za celou dobu. Mhm, na dnešek. No tak to záleží na tobě, jestli mu pošlem mikču nebo triko, to nechám. Zatím top dona je 1500, každopádně napiš mi, jo, kamo. Ale kruté, kruté! Fest. Tak, já už jsem doma, ze streamu. Bylo to dneska divoké u Randolfa. Co děláš, lásko? Potřebuji nějaké ještě věc udělat na e-shopu. No. Milinka mi udělala domácí pizzu. Takže už ji tady tlačím. Mám tady pomocníka. Mio, jak to jde? Mio, nedělej. Mio.
Mio, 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 mio. Co je ty, šulinku? Sedni si. Tak si hodna. Tak si hodna. Oletka, ta spí tam. A v televizi hrajou Madagaskar nějakou misi s tučňákama. Takže dnešní páteční večer bude vypadat přesně takhle. Já se tady schovám do svého oblíbeného rohu na gauči a budem chillovat, odpočívat, protože se pořád necítím ještě úplně fresh. Co si o tom myslíte, paní? Že nevíš, jestli chipsy nebo pici. Nedostaneš ani jedno. Nestihl jsem ti včera natočit ukončení weekly vlogu, protože jsme celý víkend s Nalčou chillovali. A teď jsem už na baraku a ukončuju tenhle weekly vlog v pondělí. Ale včera ještě tu byl Michal Reichert na garáži, tak jsme se mega zakecali. Mega mi poradil a na Instagramu jsem vymyslel challenge, jestli chcete, ať natočím video s Michalem. A strašně moc vás hlasoval, že jo, takže ho připravíme. A Michalovi bych chtěl strašně moc poděkovat za rady, protože mi dal spoustu rad, které se jen tak nerozdávají, moc si toho vážím. A doufám, že se někdy uvidíme na dráze. V Praze jsme si oťukali auta dveře na dveře, tak doufám, že si i 92 oťukáme dveře na dveře. Takže tímhle bych ukončil tenhle weekly vlog. A další weekly vlog, co bude, tak bude stát za to, protože tam je spousta cestování, uvidíme se s Mentem a víc ti neprozradím. Vidíme se u příštího weekly vlogu. Zatím čau!